26. Prodávali holky svojí čest. Okno, který skrývá starý dům, je rozvrzaná postel, židle, stůl. Když za to pár korun dáš, tak na pár dní domů máš, pak ale však musíš jít zas dál. Dál, cestou, necestou, hned na pár dní, můžeš tady zůstat, mežívka dá ti ústa, nebudeš sám. Pokoji, kde jen mrtvej sám se nebojí, tak si holce hlavu do klína dám, dám je, těch pár korun na to ještě mám. Kdyby tak chtěl někdo k nám přijít, třeba nepoznám, nežli budu muset jít zas dál. Dál, cestou, necestou, na pár dnů, byl by to můj známý, bydlel by tu s námi, nebyl bych sám. Starý dům, rozvrzaná postel.